co budeme dělat? Musíme se dostat do země krále Miroslava. Tak daleko. Co budeme jíst? Budeme se živit prací. Bojím se, aby tebe nenašli. Neboj se. Lidí, kteří pracují, je hodně a páni se o ně málo starají. Pojď. Opatrně. Rozvíjej se popadko, nejmilejší z květů. Od rána až do noci budeš vonět svět.